Dobrý den, dámy a pánové. Jsem rád, že jste přijeli s námi slavit dnešní svátek. Je to den boje za svobodu a demokracii. Kdo jiný by měl slavit den boje za svobodu a demokracii, když ne SPD, hnutí Svoboda a přímá demokracie. Myslím, že od roku 1989 se stalo spoustu věcí. My jsme na to reagovali dnes tak, že jsme udělali takovou výstavu, kterou jsme nazvali Ukradená revoluce, kde se všichni můžete podívat na to, co se během těch 27 let dělo. Takže já nebudu dlouho zdržovat, jsem rád, že jste přijeli a pozvu na pódium předsedu hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomia Okamuru. Vážení přátelé, milé dámy a pánové, dovolte mi co nejsrdečněji vás přivítat na naší malé výstavě s názvem Ukradená revoluce zde na Václavském náměstí v Praze. Výstava je věnovaná tomu, co říkáme, co nazýváme sametovou revolucí. Tyto venkovní velkoplošné panely budou během následujícího roku putovat po náměstí celé České republiky. Když jsme přemýšleli, jak si nejlépe připomenout události 17. listopadu a následujících měsíců, řekli jsme si, že nejlépe bude, když si připomeneme pravdu. A porovnáme tuto pravdu se současnou realitou. Připomeneme si pravdu o tom, co se tehdy stalo, pravdu o tom, jaké ideály tehdejší revoluce měla a co lidé na ulicích požadovali. Zjistíme pak, že sametová revoluce byla zpočátku převrat inscenovaný státní bezpečností ve spolupráci s částí nomenklaturních špiček se souhlasem a pod dohledem Moskvy. Zjistíme, že lidé na ulicích převzali od STB iniciativu a revoluci skutečně chvíli vedli občané, ale hned zápětí jim ji ukradli pražské disidentské elity, které se dohodly s představiteli STB a komunistické strany a vše, co lidé žádali, tedy demokracii a sociální stát, hodili za hlavu a moc využili hlavně ke svému obohacení. Dovolte mi citovat z knihy amerického historika Jamese Krapfla, který napsal, cituji, problémem většiny analýz a zpráv o demokratické revoluci z roku 1989 je to, že se jí média a historici zabývají výlučně z hlediska mocenských elit. To, co si lidé mysleli a jak jednali během revoluce 1989 obyčejní lidé, nikoho nezajímalo. Celonárodní vytržení vyvolalo vznik velmi závažného revolučního programu, který byl prosazován obyčejnými lidmi zdola. A je charakteristické, že tento revoluční program je v dnešní době už zcela zapomenut. Převálcovali ho totiž a zlikvidovali ho později pražské a bratislavské elity. Romantický revoluční program studentů a občanů v celé Československé republice byl od počátku v rozporu s tím, co chtěli disidentské elity. Konec citátu. My bychom si měli říct, že je na čase si zodpovědět, co lidé chtěli a jak porevoluční moc s ideály sametové revoluce naložila. S velkým potěšením jsme při studiu historických materiálů zjistili, že to, co tehdy lidé na ulicích žádali, jejich revoluční program, se v podstatě do puntíku shoduje s tím, co dnes prosazujeme my v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. Celkem nepřekvapivě lidé tehdy chtěli to, co chceme i my dnes a co dodnes elity odmítají. Chceme přímou demokracii, právo na spravedlnost, právo na otevřený dialog,
nebo sociálně spravedlivý stát. Ideály revoluce byly zadupány svorně normalizátory i novodobými vládci. A je znovu na nás všech, zda se k myšlenkám sametové revoluce vrátíme a pokusíme se navrátit zpět to, co bylo prostým občanům elitami ukradeno. Přeji vám, milí přátelé, dámy a pánové, příjemný den, ať se vám i vašim rodinám daří a těším se s vámi zase brzy na osobní setkání. A budu rád, když si tady prohlídnete ty příběhy a různé i často už zapomenuté citáty a kauzy, které nám elity slibovaly v roce 1989 právě během 17. listopadu a po něm. A když si porovnáte ty citáty, které tady na různých panelech také uvádíme, s kauzami a s věcmi, které kolovaly na titulních stranách médií za uplynulých 26 let. Jsou to velké nespravedlnosti, jsou to velké kauzy, na které už jsme často zapomněli. A proto právě svědčí tady k tomu ta výstava, která, jak jsem říkal, bude putovní výstavou po celý rok, po náměstích, po celé České republice, aby si lidé připomněli, za co jsme v roce 1989 bojovali a co jsme chtěli prosazovat a jaká je dnešní současná realita. Takže mějte se krásně, jsem rád, že jste přišli, užijte si výstavu, užijte si sváteční Prahu a já se s vámi těším zase na setkání nejenom v Praze, ale jak víte, tak také na mnoha místech celé České republiky. Mějte se hezky a děkuju, že jste přišli. Mějte se. Tak a teďka bychom zase poprosili o písničku Pepu Nose, následně by vystoupil také s krátkým projevem místopředseda našeho hnutí a poslanec Radim Fiala, následně ještě s krátkou zdravicí, má takovou krátkou glosu připravenou, člen předsednictva našeho SPD a poslanec Jaroslav Holík. A jinak bych znova chtěl připomenout, abyste si prohlédli ty naše příběhy tady, protože si myslím, že je to velká inspirace k zamyšlení. Takže jsem tady dostal za úkol, že mám říct, jaký bude program, takže mějte se ještě jednou krásně a rád si tady s vámi potom popovídám dole. Já tady budu celé odpoledne a můžeme se i pozdravit. Mějte se hezky a děkuji, že jste přišli ještě jednou. Pozdravili a mýho kamaráda Pepu Nose teďka, jo?